Dámy a pánové, chlapci a děvčata, mé jméno je Ruvon a já vás vítám u druhého dílu ze hry Bridge Constructor Portal. V prvním díle jsme si prošli tak tutoriál, naučili jsme si jednoduché mosty a teď už nás čekají konečně nějaké pořádné výzvy. Máme tady 7. level a jdem tady postavit nějaký ten most nebo nějakou rampu. Vidíme, že tady budeme startovat. Máme nějak skočit asi do portálu a měli bychom tady přiletět až do cíle. Vypadá to jednoduše. Uvidíme, jak se s tím poperem. Takže já tady vymyslím nějakou jednoduchou. Trojúhelníkovou podpěru. Tady podle mě bych měl jet a nabrat co nejvyšší rychlost. A myslím, že tak by to mělo fungovat. Podle mě. Když to tady takhle propojím. To nevíde do kříže. Nevíde, sakra. Sakra, sakra. To mi trošku vrtí plány. Tohle vyjde a tohle taky nevíde, že? Když to ještě zkusím takový kříček tady udělat. Tak. A tak. No nevím, nevím. Každé. Jako držet to drží. Zkusíme projet jedno vozidlo, jestli to udrží. A podle mě asi jo. By mělo doskočit a tady bych měl udělat nějakou přistávací plochu. Joj. Dobře, dobře, jo. Podle mě, teoreticky by to mohlo udržet, já ještě pro jistotu dám podpěry tady. Podle mě teoreticky by to mohlo vydržet. Vypadá, že jo. Vypadá, že jo, takže já tady dám na výstavu. Dám tady cestu. Ale, ne, to jsem nechtěl tady. Ale, pustyně. Wow. Jsem tak šikovný. Tak, máme cestu a mělo by to být hotovo. Mělo by to projet bez žádných komplikací. Letí, letí. Ano, výborně. A teď, jestli to udrží. A nádhera, ani se to nepohlo. Tak kvalitní most. Pustíme zrovna konvoj a uvidíme, jak to tady poletí, ale si myslím, že to bude naprosto bez problému. Že se není čeho bát. Ano, nádhera. Ani se nehne, bytelné. Super. Super, tak to máme skvělý začátek. Skvělý začátek a jdeme hned na další místnost. Dobrý, tak Lados dokecala. A my se můžeme vrhnout na ten most. Tady se nějak musí prokřížit, nesmí dopadnout na cestu. Takže pokud jsem to pochopil dobře, pojedeme do tohle portálu, tady musíme nechat díru. Aby tady má proletěl do tohohle portálu a vyletěl až do cíle. Já první zkusím tady v tom cíli dokončit tady tu plochu, ale nejsem si jistý, jak to neřešil, tak ještě níž. Takhle. Tyjo, to se moc nelíbí. Musíte, no uvidíme si tam, když tak to ještě protáhnu nějak a že bych to udělal ještě nějak takhle. Ne, do toho narazí. Nebudu dělat kraviny. Tak teď vrhneme se tady na tu cestu. Tady bychom měli nabrat rychlost. Tady. Ne, já to udělám rovně. Jo. Ještě nebudu dělat spát. Udělám to rovně. Ještě rovně. A tady bych. Zatím asi to vychází, tady bych to tak nechal, tady bych udělal rovně a takhle, asi takhle, tady uděláme ty spěry, ale aby to došlo na všechny, takže tady, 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 a tady bych to chytl ještě lanem jedním a druhým, podle mě tohle by mělo držet.
teď udělám něco podobného na druhé straně. No, sakra, drží to tak tak. Zkusíme poslat vozidlo, uvidíme, co to udělá, ale... Wow, tak to bylo fakt těsné. To bylo fakt těsné a tohle... Nevíš, krabeš se tam? Ty seš posera. Dobře, tak ještě... Lano nechci, pardon. A ještě tady kousek opravíme. Až bych to udělal takhle. Teď se stá. Já tam nedošel. Tak to udělám takhle. Pryč, tady dám cestu. Tohle už snad dá, ne? Kaž. Jako tady je to těsné. To už úplně se začervená to lano, ale jako drží. To je hlavní, drží. A tady už by to mělo být bez problému. No. Sice s problémama, ale dojel do cíle. To je důležité, ne? Pustíme konvoj, ale... Dobře, mají rozestupy, takže to by mělo vydržet, super. Jeden. Jak to projedou první dva, tak už to projede všechno. Já se bojím, že než to tenhle vyjede, že to rupne. No. Tyjo, to je teprve konvoj tady. To mu ještě skočí na záda, to je blbec. Jeď. Dobrý, ale dojeli, dobrý. Žijou? Dobrý, pohodě. Tak jo, ale tady už to bylo dost těsné. Dost těsné, ale zvládli jsme to, jdeme na další. Jdeme rychle na další, tady skáčou samé achievementy. Super. Zatíží to super tlačítko, level 9, já zase budu mluvit Gados. Tak jo, Glados dokecala a jsme zpátky. Můžeme se o to pustit. Řekla nám jenom, že tohle tlačítko musí být permanentně zatížené. Tady spadne kostka, měla by spadnout kostka na tohle místo, aby nám to otevřelo bránu východu. Takže musíme projet tímhle čudlíkem modrým. Jak toho docílíme? Jednoduše. Velice jednoduše. Už vidím řešení. Pojedeme ze startu tady nahoru. Tady do toho portálu tady vyjedeme a tady nahoru do cíle. Doufám, že to do toho kopce vyjede. Nebo že to tam vyjedou dokonce všichni, tak ne, že jenom jeden. Takže tady dáme také mírné stoupání. Takhle. No. Takhle. A tak. No tyjo, to je dobrý skok, ale... když tak budou létat. Tady to podepřu. A tady to musím chytnout lanem z vrchu. A pro jistotu chytnu i tohle. A mělo by to být pevné, jo. Pevné. Super. Takže to bychom měli. Přijede po portálu. Já si myslím teda, že to vyjede. Takový mírný kopeček je to zatím. Přijede do portálu a jdem výstavba. Jdem stavit tady. A nechci zase lano, já si vždycky zapomenu přepnout na stavební tady dílky. A teď takové, no to je ale sakra stoupání. To mám trošku, to trošku poupravím. Mám trošku obavy, že to jak kluci jako nezvládnou, ale... No možná ano, já jsem to zase odstranil. Já hraju milion jiných her a nedokážu si pořádně zvyknout na to ovládání, takže... Když to ještě propojím s tím druhým postem, by to teoreticky mělo být pevné jako svině. Tady se chytne, no to jsem chtěl. Tady se chytnem. To bude jeden z nejdražších mostů, úplně to vidím. A... No, trošku zatížené, ale podle mě by to mělo fungovat. Pustím jedno vozidlo a uvidíme, co to udělá. No, vyjel to úplně nádherně, no, sakra.
A máme to i s kotrmelcem, no nádhera. Akrobatický level. Oj. A dobrý, super, žije. Ztratili jsme jednoho zaměstnance, ale je to vyhovující. Dáme konvoj a bude to super, uvidíte. Ta, jako mohl bych to poupravit, ale... Ten kotrmelec je tam prostě pro efekt a je to super. No to je tady větší karambol. Samé salta, samé kotrmelce, ale 5 z 5, zničená žádná, tak to je super. Skvělé, 5 z 5, další místnost, jdem dál. 10. level. Cesta kostky, jasně. Takže kliknutí. A jasně, první to projedu očima, co kde musím udělat. Musím mašknout tlačítko, projet do portálu a dostat ještě nějak tu kostku sem. Toho bych možná docílil tím, že bych tady postavil tady takovouhle rampu, které by se tak... Tady tohle nemusí být cesta. Na peníze. A podle mě by ta kostka měla dojet tady na tohle místo, to trošku ještě takhle. Tohle by podle mě mělo fungovat. Teď my už jenom potřebujeme, aby jsme projeli tímhle tlačítkem a znovu portál tady nahoru a... No, tady to bude dobrý kopeček, tady uvidím už dopředu, že se tady budou bouchat do hlav. Dobře, já to tady všechno zruším. A postavím si pěkně svoje. Já nechci tady ničí cizí stavby. Všechno musí být mý. A já... Jak to tady podepřeme? Já udělám, jo, klasický... trojúhelníkový mostek. Co jsme se naučili v prvním díle. Tak, tohle by mělo být bitelné. No, jako trošku se to prohlo. Ale nemám s tím obavy, má projet 5 aut, takže to bude v pohodě. A tady si připravím takovou rampu. Jenže... Já to nemůžu kliknout až sem, tady na tu cestu napojit se. Takže já musím dělat nějaký náběh a oni tam musí vyskočit. A nebo bych to mohl trošku méně zkusit. Jo, a to já si poradím. Já si to tady spojím sám. A teď přemýšlím, jestli tady dát lano, nebo jestli bude bytelnější tady tahle konstrukce. A ještě když to spojím takhle, aby to drželo. Ne, to se nechtělo, pardon. To taky ne. A teď to takhle spojím. Test. A sakra, sakra. Jo, ještě to tady. Takhle by to mělo držet. Trošku se to... Aha, jo, tady je chyba. Tady je chyba a já už vím, jak ji vyřešíme. Stavba a já chytnu lano. Tohle bude držet lano, tohle a i tohle. A mělo by to... Ano, drží to nádherně, kostka by měla spadnout tady. Mosty drží, tak jdeme na to, pustíme první vozidlo. S prvním mostem žádný problém, trošku zachvění. Kostka je na místě a ztratili jsme jednoho zaměstnance, ale nevadí. Auto dojelo, hotovo, bez hlavy utraceno 45 tisíc, v pohodě, vyhovující. Dáme konvoj a jedeme, jeden za druhým. A tady to vážně jede jeden za druhým, předtím tam byly rozestupy, ale teď to jede. Dobře, pokaždé ztratím nějakého zaměstnance, ale to nás vůbec netrápí. Hlavní jsou vozíčky, které do cíle vždycky dojedou. Super, takže to máme. Dobře, už to je čím dál zajímavější, už jsou tady obtížnější mosty a stavby. A já jsem zvědavý, co nás čeká ještě dál. Tady vidíme nějakou animaci, z něj posílají někam, nevím. Připojím mi počítač, aha. Takže, tímhle se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího dílu, kde budeme... Je to musím...
Gratulujeme, vidíte. Dokončili jste první sérii, takže máme první sérii za sebou. A ještě spoustu jich je před námi, takže já vás se budu těšit u dalšího dílu ze hry Bridge Constructor Portal. Zatím se mějte hezky a ahoj.